dali. Jorda, tak já tady mám Jordu. Já jsem Edita, čau, jo? A já tě budu dneska posuzovat a ty budeš bojovat o poháry a o balónek, jo? Jakýho pejska máš ty? No, máme tady... Výborně! Další neděje! Tak, a teď tady máme pořádnýho afana. A ty se jmenuje? Tak máme tady Kristýnku. A Kristýnko, ten pejsek... Je hodně velký na tebe, zvládneš, no? Určitě? I předvedení zvládneš? Tak začneme u tebe předvedení. A ty, běž, jestli můžeme trošku... Můžeš běžet do kolečka, já ti budu dělat kruh takhle, jo? Tak běž do kolečka. Jedeme.